Tak. Ten svědečka vydá. No, jak probíhá dnešní večer? Ano, dneska je mi 22 let a užívám si s Marianem pařbu. Momentálně jsme v autě, který se vážně nezdá, ale aparatura je velice, velice slušná, takže si myslím si, že pokud to dokážu zapnout, tak bychom mohli pařit. Takže... Páříme! Takže kataras. Doufám, že to neodpálíme. Like my beats fast and my bass down low. Bass down low. Bass down low. I like my beats fast and my bass down low. Máme? Alespoň víte, jak se vybíjí baterka. Oh, no jo, nás čeká. Počkat, to přijde všechno. Ano, a toto je slavné Marianovo autíčko. Počkej. A stopka, a co stopka? Stopka. Ty krávo, to je hodně dobrý. To je hodně stylový. Takže policajti, jo? Policajti. To je paráda. A stopka vepředu nesvítí? Já
Počkej, tam jiný mod, počkej. Jiný mod? To je libový. O, oh, takovej smajlík. Takovej smajlík, hej. A teď se to rozladilo, ale předtím to byl úplnej smajlík. No jo, to je paráda. Tamhle pán je asi už nasranej trošičku, už stává a už jde i do prdele. Nechť, to pokračuje.